Ahoj, vážení posluchači, vítáme vás už u další, tentokrát 8. epizody podcastu. Respektive druhá epizoda druhé řady. Přesně tak, druhá epizoda druhé řady, v našem případě 8. epizoda a vítáme vás teda u ní. Já jsem Míša. A já jsem pořád Zuzka. Je to tak? No a máme zase opět nabitý program. Bude to strašidelné, bude to děsivé, máte se na co těšit. No a začíná Zuzka, takže Zuzi, jdeme na to. Tak jo. Takže Míšo, já bych se ti chtěla svěřit s příběhem, který se jmenuje Požární stanice 32. Budou tam nějaký sexy hasiči do půl těla svlečení? No, jakoby takhle. Jak jsme se shodli na tom, že ty moje příběhy jsou takový low budgetový, tak úplně neměli na Schwarzeneggera ani na Van Damme, prostě promiň, no, vzali nějakého pouličního čendu a... No tak doufám, že i tak to bude teda stát za to a jak odvyprávíš mi to krásně, tak... jako vždy s tvým pěkným přednesem. No. Si říká, tě nechválím. Děkuju. Jo, takže tě chválím teďko. Ani se ještě nezačala. Zase rozněžnila, že jo? Tak teď já. No, tak teď nemůžem takhle, no dobrý. Tak pojď do toho, no, řekni tak jdu mi do toho. Takže Míšo, já ti budu vyprávět příběh o 10letém chlapcovi Steveu Hansonovi. Tak není to Clive Kinkley, trošku mě to zklamalo, dobře. Steve tak je takový dost je to fádní, vy? Fádní jméno. Dobře, tak co Steve dělal? Hele, Steve byl takový velký fanoušek hasičů a zhruba od 6 let se tak ochomejtal u jedné stanice požární číslo 32. On je jako, není to úplně definovaný, ale myslím si, že byl sirotek a tak nějak ho tam brali jako místního maskota na té požární stanici. Ale přirostl nejvíc k srdci Rogerovi Parksovi, který měl manželku, ale nemohli mít děti, tak ho tak nějak přijali za vlastního, dalo by se říct. Jasně, to je hezký. Začínám na to pěkně. Já jsem se snažila. Jako víš to říct, prostě položit to do těch slov ten příběh. Hele, první záběr, berou nás do šatny, kde si Stevie malej zkouší tu velkou dospělou uniformu. Jako trošku mě to vrátilo do dětství, když jsem vždycky dědila to oblečení po bráchovi třeba takhle, jo, tak Stevie taky cafral od té bundy ty rukávky, takhle tak 10 metrů za sebou po zemi. Taháš ty kalhoty 12 metrů za sebou, veď, a máma, to rosteš právě, za 12 až 18 let. Dědíš bačkory, třeba je ti 6, rozumíš, jenom, že brácha byl od narození prostě 2metrový bagl, takže já jsem většinou vždycky měla 40 po něm. Jsem měla jednu bačku na 2 nohy, že skákala celé dětství. Jako, ale zase mě to vždycky zpomalilo, no. To je docela dobrá obrana proti hyperaktivitě dětí. Ale takže zkouší si tam tu uniformu, Roger jde kolem něj, tak mu tam ukáže takhle tím palcem nahoru, jakože je fakt super, kluci se tam zasmějou, asi nám jako máme nacítit z toho záběru, že jsou si opravdu blízcí a moc pro sebe znamenají. Takhle, abych ještě popsala trošku Rogera, tak je to, není to úplně klasický hasič, takový jako se 120 kilovou svalovou hmotou, ale zase třeba z toho sestřihu, on měl takový hezký sestřih zhruba na akčního hrdinu 80kovýho, měl takovýho jako do nasrana sestříhanýho ježička. Jo, takový jako prostě skútr. Takový ten skútr, ano. Jo, OK. Takže prostě končí nám scéna, jak se tam kluci společně chichotají a v druhém záběru nám Stevie trošku zalumpačí, sedí v kabině a pouští sirénu. No to by se nemělo, to je pod pokutou. To by se nemělo. Tak vyleze šéf šéfu a rozdrazí dveře a říká, co se tady jako je prostě. No tak Roger vezme malýho Stevieho z té kabiny, položí ho na zem, dá mu takový jako výchovný pohledíček a šéfik se teda ptá, jako co se děje, že vím, že jsem tady sice novej, ale na mý starý stanici se teda rozhodně sirena zapínala uvnitř budovy. Že si nenasazuješ vestu v letadle, když je havárie, asi tak nějak. Zhruba. Předpokládám. Roger chudák, ten je zaražený jak řebík do dřevotřísky a tak se teda omlouvá, hodí takovýho výchovného koňárka mezi lopatky malýmu Steviemu, ten se teda taky omluví. No a tím nám vlastně končí záběr, že jako... Je to taková velká, šťastná hasičská rodina. Ano, jsou tam si velmi blízcí, je to takové sympatické prostředí. No a tak nám to vlastně končí tím, že Stevie se loučí s Rogerem a říká mu, že už musí letět na tu oslavu. A v dalším obraze máme Stevieho, jak jede na skládačce a představuje si, že jede teda v tom hasičském autě, tak si tam houká pusou do toho, jede a najednou vidí dům. Z okýnka se linou takový lehký plameny a kouř, takže zahazuje svoji skládačku do křoví, otevírá ty dveře na pohodu a ptá se, je tu někdo? No a samozřejmě z dabingového studia se ozve takové velmi zoufalé ženským hlasem, pomoc, nemůžu se odsud hnout. Tak Stevie běží někam nahoru
A pak máme průstřih scén a Stevie doběhne na tu požární stanici, nebo dojede na té skládečce a říká Rogerovi, že na té a té ulici, že hoří, je tam dům v plamenech a Roger teda se ptá šéfa, jestli tam může vyrazit. Šéf je takovej, má vůči tomu trošku... Nevěří úplně, že nevěří to je jako pravda. 10letýmu klučinovi, no. Ale Roger ho uklidňuje, říká, no ale Stevie by mi nikdy nelhal. Tak mu šéf říká, jo, OK, můžete teda jet, ale vem si na to malý auto, tak Roger teda na stůl. A houkačku hlavně až venku, jako. O tom trvám. Zásadně až venku. Zásadně až venku. No tak Roger nastupuje do malého autíčka hasičského a najednou se tam vyloupne vedle něj Stevie. A tak Roger říká, že určitě s ním nepojede a Stevie ho teda jako umluví a během té cesty mu říká, že dole jsou 2 lidi a nahoře v ložnici, že je taky někdo. Tak tam teda kluci jedou. Roger teda opravdu na místě zjišťuje, že to asi bude vážný, protože máme tam úplně dramatický záběr na hořící okna. Je to takový, jako kdyby si zpátek chtěla opékat špekáčky u táboráku. Jo, takový malý plamínek. Já ti říkám, prostě na moje díly není budget, no. Já jsem zrovna chtěla říct, že ty se stěžuješ, že nemáš budget a pak ti tam hoří celý barák. Ne, tak to byly jenom opravdu jakoby světelné efekty a dýmovnice. No, dýmovnice to už je taky to moc už je fancy. taky Já jsem si tam někdo jenom kouřil třeba cigárko. Ajaj, no, tak hele, promiň, no. Ale každopádně kluci tam teda jsou. Roger bere tu hadici, běží do toho domu a říká jenom Steviemu, až teda na něj takhle mávne, tak má dát dolů pášku, která spustí vodu, tak na něj mávnul, spustila vodu. Je to přišlo, kdyby to klepala jako zahradní hadicí, ale tak dobře. A tak na malý cigaretový plamínek stačí zahradní hadice, takže to je OK. A tak, je pravda. Pak teda Roger volá ještě další posily, kluci dorazí a to už je teda jako dramatičtější. Máme tam víc těch záběrů na ty kluky, jak to tam kropí. Hele, jeden leží na vysunutým hasičským žebříku, kropí to tam asi jako kdyby tě požádala máma, jestli jí zalej štůjky a rybísky, víš, tak jako tou konívkou. Zalejvá to tam. Hodně to tam kropí, takže jako fakt dramatická, velmi dramatická scéna. Ale nakonec se to teda podaří požár zažehnat. Roger je strašně pyšný na toho Stevieho, který sedí vepředu na autě a říká mu, no tak teď už seš skutečný hasič, seš prostě hrdina, podává mu svoji helmu a Stevie se tak jako hezky usměje, má radost. No a najednou zavolá Rogera toho nějaký jeho kolega a říká mu, že teda jako ale někdo v tom domě zůstal. No. Cože? Ježiši, já už zase vím, kam to spěje asi. Bohužel. Někdo v tom domě zůstal, pak teda se otočí zpátky, tam už je jenom opřená helma od auto, Stevie už tam není. Otočí se zase zpátky na toho kolegu a mu říká Stevie. A Roger, ne, Stevie ne. No a je tam Stevie na lehátku, mrtvej, nadýchal se kouře a tím nám vlastně končí náš příběh. Ježiši. No, tak to teda je ostrý, jako ti řeknu. To jsme začali dramaticky, viď? Na to, jak to bylo ze začátku takový pěkný. Já jsem si trošku myslela, jestli on to jako nezapálil ten oheň, víš, jako aby byl důležitý, nebo jako tohleto. Jakože bychom tady měli žhářský takhle příběh. Tak to je teda ostrý. To jsem nečekala, že Stevie to odnese. No. Ale zase duch teda zachránil ostatní lidi. Nebo tak myslíš, že to teda nebyl duch? Nebo jako on, když tam šel pak už po druhý to zachraňovat? Jako mi trošku mám spoustu otázek. Hele, já si myslím, že to už byl jako duch. Jako poltergeistíček trošku, no. No to jo. No, tak děkujeme Stevie, že teda ze záhrobí si našel čas a ohlásil požár na 150. No, ostatní duchové by si z něj měli vzít příklad. Přesně tak, no, tak dostane řád zlaté duchačky. Takže mám tu přirozeně 2 otázky. Jedna se bude dotazovat na to, zdali tomu věříš, zase to opravdu stalo. No, tohle je těžký. A tedy jako vem si čas na rozmýšlenou. Já si myslím, že se to stalo. Aha, tak jako jo, no. Ten čas na rozmýšlenou se mi vyplatil, víš, že je to tak? Stal se tento příběh? Stal. Yes. No hele, mám trošku pocit, Zuzko, že se karty obrací a já mám trošku pocit, že se mi to nelíbí. Líbet ty mě nohy, až budu stát na tom prvním místě. Vítězném, třást si rukou s prezidentem a tak dále. Jo, to určitě klapne za náš podcast. Jo, to samozřejmě. Dostaneš řád zlatého nebo stříbrného lva, nebo co to je? No zlatého určitě, diamantového. No a druhá otázka. No. Jako určitě jste jako malí taky vás rodiče brali na táborák, tak mě by zajímalo, jak jsi řezala svůj špekáček, jestli třeba do šachovničky, rozumíš? Nebo jestli jako měla si nějaký svůj typický styl, nebo to byla klasická taková ta hvězdice. To je docela osobní otázka konci, teda. No, ale já dobrá. Vím, já otevírám možná tady nějakou 13. komnatu. Trošku 13. komnata. No hele, já jsem zásadně konce rozřízla na čtvrtiny, že jo, abys měla prostě rozchlip.
A následně na to jsem trošku jako ještě nařízla ty boční strany, aby to bylo esteticky hezký. Esteticky hezký, jako taková ta kapsa střešňová. Taková renesance trošku špekáčková. Renesance a hlavně ono tak krásně, máš to propečený hned. Je to pravda. No a co ty? Hele, já většinou tak... Co dělá rovnou do ohně? Právě, já už jsem pak vytáhla na briketu. Voloupala černou briketu. Musíš jako vohnoupala, no. Hele, já člověče zhruba tak nějak podobně, no. Jo? No vidíš, my jsme si byli souzený už prostě od začátku, že spolu budeme dělat pravda, podcast. No, špekáčková crew. Je to tak, no. Ale mě teda nejvíc chutnal ten opečený chleba, potom musím říct. Mě taky. Tak vlastně taky ten chleba, pak ještě... Já měla radši vždycky ten chleba, já jsem většinou buřta házela pejskovi našemu. Ona totiž, ten buřt je dobrý prostě 3 kousnutí. A já už potom mám trošku eklajza, jo, jak už ti to chladne. Já jsem to spíš brala jako takový zábavní doplněk. Je to taková, jakoby... Večeře byla vždycky interaktivní chleba, zábava pro malé děti, že si tam pečou ty buřty, většinou se jich spálí, že jo, půlka jich spadne dovnitř, tě tam do nich šťoucháš tím klackem, aby se ještě víc spálí. Ten vomastek stříká z toho ohně, že jo. No to za nás ještě byly špekáčky, kde vůbec nebylo maso, že jo, takže tam se to byly spálila ty chrupky, mouka. No, zase na druhou stranu si pak mohla hrát na kulomet, víš? Jo, no to je pravda. Se sourozencem. Ano, krásně se házeli. No tak jo, vidíš, tak hele, příběh. Tak jo, děkuju. No a já si teda píšu, že mám bodíček, děkuji pěkně. Zuzi, tak to teda bylo něco. Jsem docela traumatizovaná, ale trošku s ní uklidňá těma špekáčkama, tak dobrý. Já tak jsem právě chtěla nějakou aspoň jsem teda připravená na to ti já zase povědět příběh, který se jmenuje Počítač. Ale rovnou ti řeknu, že to není, jak jsme měli e-mail, jo? Není to jakoby takovýhle tyhle e-mail jako ze záhrobí, nic nám nepůjde a tak, jo? Takže je to trošičku obměněný příběh. Vyměnili scénáristu, takže příběh je taky takový svěží. Je to tak? No ale hele, já se tě hned na začátku potřebuji nutně zeptat. Zkus to. Nechávali tě rodiče někde na hlídání, když jsi byla malá, u někoho? Hele, myslím si, že párkrát to zkoušela babička a pak se shodli na tom, že to není ideální, takže pak vlastně většinou jsme tak, nedávali. Byla se dítě ulice prostě. No tak ono hodně, s kamením, viď, a nazdar. Na pískoviště. Nehle, tak on nás většinou hlídal starší brácha, on je ode mě o 8 let, takže to bylo takový, jako tamhle běž na pískoviště a já tě pak vyzvednu. Takže jo, opravdu skutečně mě velmi, velmi hlídal. Jo? Opatroval mě jako kovlavě. Oni ty bráchové bohužel to takhle mývají, mi přijde, no. No, takže tady bude paní na hlídání. Já jsem chtěla zjistit, jestli náhodou si neměla paní na hlídání, víš. Promiň, jsme nenahrála, dobře, no viď. No ale oni celkově, mně přijde, že hlavně v Americe se jedou takový ty, víš, jako hlídačky a že jako si takhle jako nějaký ty holky přivydělávají, že hlídají jako lidem děti, ty operky a tak. Tady mi to nepřijde, že to je tak jako častý, nebo naše maminky jsou hodně ochranářský a prostě nikomu ty dětičky nepůjčej. No dobře, jdu ti teda říct něco o hlídačce Sáře. Zuzi, příběh bude jedna hrozná noc, která bude hrozná jak pro rodiče, tak pro dívku, která jim dítě hlídala. Já to nechám takhle vsáknout do tebe, tady tu hrůzu. Mě jakoby je líto toho počítače taky i trošku, víš, jako protože přece jenom jmenuje nebyl se tak ten příběh viď? A nebyl zmíněný. No, tak... On tam je trošku jakoby sidekick, taková vedlejší role. Dobře. No, ale důležitá. Okay. Takže příběh nám začíná příjezdem SUVčka zase na nějakou... Už v té době. No jo, už to bylo, hele, tak to už víš, jako doba postupuje, už jsme v druhé sérii. Příjezd teda SUVčka na příjezdovou cestu, zase k nějaký maličký vylečce. Jo, chápu. Chudáčci maličky, co jsou. čtverečních přesně základ. Tak, plus minus. 4 bazény, 2 výřivky a tak dále. Z auta vystupuje pan drummer. Pan Buben. Ano, pan Bubínek a studentka Sára, která je oblečená v džínových lacláčích a pruhovaném tričku. Ta drží ty 90 poctivě. Ta se s tím vůbec nepáře. Pan drummer, než ještě otevře ty vchodové dveře, tak tam hází dead joke jak svině. On tam na Sáru: ty se sem snad stěhuješ, ne? Že máš tolik věcí. Sára tak jako, jo, stěhuju, no. Ale víte co, já mám zkoušky a já se musím učit na zkoušky. Proto jste mě sehnali takhle narychlo v sobotu večer. Jo, já předpokládám, že kdyby se Sára nemusela učit na zkoušky, tak už má někde v sobě tak 20. čupíto. Takže v tomhletom vím, že Sára asi představila ten večer nějak jinak, ale bohužel škola je škola, musí se učit. Teda pan drummer pouští dovnitř. Celý obývák jaké barvy? Šedivé? Ne, je to béžová přeci. Promiň. Krásný. Béžový stěny, gauče, koberce. Oni mají i, prosím tě, koberec na stěně. Jo, prostě takový ty gobelíny zvláštní, takový ty. Já nevím, proč se dávají koberce na stěnu, jako co to je za důvod. Počkej, a vy jste neměli v pokojíčku koberec na stěně? My jsme měli nějaký takovej, nevím, s nějakou postavičkou snad dokonce. Aha, vidíš to? A vy jste měli místo na zemi, nebo?
Tak jako bylo víš, ale prej to si bylo pěkný. Tak jo, asi okay. Dobře, hele, proti gustu, žádný disputa. No a v tomhletom béžovém obýváku stojí béžová paní Dramrová. Ona je taky zase celá, béžový kostýmek. Má béžový nebo ona má takový opravdu i béžový přeliv a všechno. Tak třeba to bylo v ceně, víš? Asi je to, víš, jako komplet, nebo aby jako ladila s tím dekorem. Jediný, co jí do toho hází vidle, je, že tam je taková ta ohrádka a v té leží teda to dítě, který má modrý dupačky. To není šedivý. Jo, takže to mi přijde docela jakoby, jestli má paní Dramrová nějaký estetický cítění, tak tohle to byl docela velký přešlap, jo, že nemá sleděný dítě s ostatním nábytkem a se svým kostýmkem. Už je mi nesympatická. To trošku jakoby starší maminka a ona tam si teda se Sárou třese rukou, představujou se tam a paní Dramrová jí teda vysvětluje, že je to jejich první večer, co jdou ven od té doby, co se tady ten malý chlapeček narodil. A to Sáru jistě velmi zajímá. Sára, jo, zajímavý, no. Co by Sáru ale mělo zajímat, tak ona jí jako vysvětluje, že teda maličkej má trošku zánět ouška, tak by mohl trošku plakat, jo, tady už bych to viděla jako červenou vléčku, že asi se Sára toho moc nenaučí. A ona říká, máš tady všechno, co potřebuješ, jo, na lednici je naše telefonní číslo, dětský pokoj je tamhle vzadu, no a to je tak asi všechno, co bych ti k tomu mohla říct. Takže dětský manuál mi to přijde docela jako podceněný, já bych se jako... Tak za mě je to obsáhlej tutoriál na 2 minuty, jako do toho, jo, jasně. A tak kejvá, že vidíš, že neposlouchá nic. Tak. No a ještě před odchodem, než si teda paní Dramrová ještě bere sladěný béžový kabátek celému tomuhle outfitu, tak tam Sáře víceméně dává instrukce, že pokud by někdo volal, ať to nechá spadnout do záznamníku, kdyby na tom záznamníku byli oni, tak ať to zvedne. Pan Dramr říká, prostě hlavně to tady zamkni. Sára se evidentně trošku nakazila panem Dramrem a hází tam taky docela trapnej joke. Protože vám říká, prosím vás, já budu mít takovýho učení, že vám ani nestihnu vyplnit lednici. Wow. Tam paní Dramrová se tomu zasměje jenom jak slušnosti, aby přece jenom Sára si to nerozmyslela a oni mohli odjet na tu fantastickou oslavu narozenin. A že to je oslava narozenin. Pompézní. Jo, takže oni odjíždí, Sára teda si vytahuje nějaký to své učení, přijíždí na večírek nějakému dalšímu obrovskému baráku a oni mají normálně i toho týpka, co ti zparkuje ty auta. Ne. Jo. No mají takový ty červený, vypadají to jak ten, když ti mačká výtah, měl stejný obleček, to asi zase něco použili, co tam tak měli jako výborný. Tak ty tam máš i kalupínka, rozumíš, co tam jako budget. Parkuje auta a já tady nemám ani na pořádnej ohýnek. Na pořádnej fajrák. Takže teda oni takhle stojí v té koloně těch zbohatlíků. No a ta paní Dramrová si tak jako povzdychne, že se hrozně jako bojí tam nechat to své dítě samotný a že si myslí, že takováhle matka nebude a tohleto. Pan Dramr jí uklidňuje, prosím tě, já hraju s otcem Sáry golf. Neboj se, je to slušný chlapík, na Sáru byl spolek, podívej se, jak se hezky smála tomu mýmu vtipu. A víc má lacláče a člověk lacláčích je důvěryhodný. Seriózní žena. No a paní Dramrová se teda trošku jako uklidní a řekne, podej mi kabát z zadní sedačky. Pan Dramr šáhne dozadu, tam je dětská sedačka, autosedačka, no a na ní je laptop a on říká, co je tady ten laptop? Ježiši, ona si ho tady zapomněla Sára. To je bohatá studentka, když měla na laptop. No, takže ještě tam jako zmatkujou, že teda Sára by bez toho notebooku asi jako nemohla pracovat, takže by ho měla asi jako přivízt. Tak paní Dramrová teda zvedá telefon, který mají v autě, jo, zase cihlička s anténkou. No mezi tím, teda takovej ten jejich poslíček, co by jim tam rád zaparkoval to auto, už dojíždí na to místo a poslíček je neklidný. On potřebuje, aby mu to odsejpalo, on má parkovací systém, on nemůže takhle obcházet, jak není čas. Do toho jako, jo, za chvilku se budou foukat svíčky vevnitř, jakého 80-patrového dortu, takže možná už začali. Oni ho tam jako stopujou trošku, jakože teda pardon, chviličku, paní Dramrová volá domů, padá to do záznamníku na A, dobrý, takže první úkol Sára splnila, jen tak někomu nezvedla telefon. Dobře. No, jenomže je tam prostě jenom záběr na ten telefon doma a telefon nikdo nezvedá. No, takže samozřejmě manželé zneklidní. Sára je asi hodně zabraná do lekcí matematiky. Sára asi dělá přesně sinus, tangens, kotangens, všechny tyhle ty věci, trojčlenku už to tam sází, kružnici tam rýsuje okolo pětikačky. Rodiče jsou takový hodně neklidný a nakonec teda řeknou, hele, tak my tam zajedeme, vrátíme se, dáme teda Sáře ten laptop a radši ještě zkontrolujeme situaci. Tak chudá chlápek, tak on už tam pro ně měl pěkný parkovací stání, rozumíš, celý to tam vymyslel, překopal. Měl to tam prostě strategicky vymyšlený, aby mohli zaparkovat svoji skromnou limuzínu, a oni se
blbě. Vrací se teda zpátky, no ale když už přijíždí na tu příjezdovou cestu, tak vidí, že je okno vylomené. Tam taková ta, víš, oni tam mají takový to proti mouchám, tak to je vylomený, leží to tam na zemi a má ti to prostě navodit elektrický piánko, už to tam jede a něco není v pořádku. No takže pan Drammer, velký drsňák, říká okamžitě zavolej policii a já jdu teda zjistit situaci dovnitř. Teď otevře. Je tam, vždycky víš, že došlo v nějaký jako k něčemu hroznému, protože je lampa v rohu, je trošku vohlá, to stěnítko. Jo, je takový vohlý a je tam Sára svázaná do kozelce, jak když tam dělala BDSM, prostě, roubík v puse, hrůza. No a mně se jakoby líbilo, jak pan Drammer zvládnul tu situaci, že on bože, a přibíhá k tomu dítěti. Jo, ono je jedno, že tam Sára je svázaná, nemůže prostě dejchat. dusí se, nemůže dejchat. Priority jsou pro pana Drammera jasný, jo, nejdřív zjistit batole, což jako chápeme zase na druhou stranu. Teda nakonec teda zhodnotí, že by asi Sáře mohl pomoct, takže běží k té Sáře, sundává jí ten roubík a následně teda přichází paní Drammerová, protože už zavolala policajty. To zvládla? Ta taky křičí hystericky, nebo takhle dubbing křičí hystericky, který úplně nemečuje s paní Drammerový pusou, ale dobře, hele, dejme tomu. A najednou, jak se blíží ta paní Drammerová k těm dvou lidem, tak najednou tam vybíhá lupič z pokoje. Jo, vybíhá lupič, vráží do paní Drammerový a já mám pro tebe základní otázku, co má lupič na sobě. Koženou bundu? Správně. Takže má koženou bundu na sobě, utíká, co mu nohy stačí, utíká z těch dveří. Paní Drammerová vyndává to dítě z té ohrádky a tam mu normálně vylamuje páteř, takhle se prostě děti nenosí. Ono to dítě úplně má oči ke stropu, je tam jak prak. Ale dobrý, tak teda dítěti se nic nestalo. Sára tam vysvětluje, že hele, já jsem byla strašně zabraná do toho učení a přepadl mě někdo jako zezadu, neviděla jsem, že přišel. Je přijde jako divný trošku, ale dobře. OK, no, tak jako asi Sára fakt byla zabraná hodně do učení, že neslyšela, že tam někdo vylomil celý okno, no, zvláštní, dobrý, OK. Pan Drammer říká, no tak hlavně, že jsme tady byli včas, že se nic nestalo, nestalo se ti nic, viď, teď se jako konečně zeptá a ona, ne, jako dobrý, díky za zeptání, ale oni šli hlavně prostě po vašich špercích a po věcech. Že to prostě bylo opravdu jenom jako loupežné přepadení. No a pan Drammer říká, no my jsme ti totiž přivezli ten počítač, co jsi zapomněla. A ona, ale já ho mám s sebou, ten počítač. Ten zloděj si ho tamhle strčil do pytle a jde k tomu pytli a vytahuje z toho pytle, kde jsou ještě pohazený perly, šperky, diamanty, tak vytahuje teda ten svůj obal na ten počítač a v tom je ten počítač. Následně teda máme další záběr, kdy teda policejní komando o asi 85 policejních vozech 10 hodin později. Prostě o 10 hodin později zatýká toho muže. Oni ho vedou v klepetech do toho policejního auta a je to vidět, že to je úplně jiný kompárs, než který byl najatý na zloděje číslo 1, který vybíhá z baráku. Tak oni možná zrecyklovali mý kluky zasičárny. Asi, možná, jo. Kluci zasičárny se tam nudili, tak to prostě vzali rovnou, protože ten kluk nemá ani stejný tričko, ani stejný kalhoty, kožená bunda v nedohlednu. Prostě se převlík, jako, i takhle zezadu ta lepka byla úplně jinak klenutá, to já takhle poznám, víš, kouknu a vidím. Takže ho takhle vedou, pan policista tam důležitě prochází okolo auta Drammerových, okolo SUVčka, no a je tam pohled na tu zadní sedačku. Laptop už tam není, mladý pane. Tímto nám příběh končí. Tak tohle. To bylo něco, co? Nemůže být pravda. To prostě ne. Nechceš, paní, jako... Já jsem ještě tady si k tobě připravila takovou pěknou otázečku. Ano. Byl laptop na zadní sedačce znamení z onoho světa, které navádělo Drammerovi domů, nebo tento příběh napsal nějaký kreativní scénárista na počítači? Víš, já jsem to chtěla takhle hezky nonchalantně se tě zeptat. Takhle, na mě to působí, že si pan scénárista dal nějaký koktejl ze všeho možného alkoholu, co je dostupnej a pak to řízl ještě nějakým čajíčkem jako z houbiček, protože laptop ze záhrobí ne. No to byl takový jako duch laptop. Duch laptop, dobře. Takže poslední slovo. Poslední slovo ne. Je to kec, máš pocit. To kec. No máš pravdu, Zuzko. Popravdu musím říct, že ten příběh skončil a já jsem říkala, aha, tak to už je jako všechno. Jo, dobře, no tak nevadí. Fajn, tak OK, tak
to se mi bude dobře zpracovávat. Takže tak, no. Takže toto byl laptop. Ale mně prostě přijde, jako já už jsem tam rozjížděla své vlastní teorie o tom, že ona Sára to měla celý vymyšlený. Jo, že si myslím, že to byla vloupačka nějakého jejího boyfrienda, víš, protože jo, jak tam byla svázaná, nic neslyšela, že jako přišlo mi to takový hodně podezřelý. Já bych na to zavolala malýho a malýho, minulý epizody, aby to celý vyšetřili, jako tenhle ten krimi případ. Asi jo? No, takže tohle byl prostě počítač, no. Děkuji pěkně. Míšo, já ti teď řeknu romantický příběh Dívka odvedle. Oh yes. Já to čekám jako romantiku hroznou. Jako až ti tohle řeknu, tak totálně přehodnotíš svůj vztah, rozumíš, protože tohle to má úplně jako jiný grády. To je Ježiš, palba to jak mi snad ani neříkej, Ježiš, pak budu toužit po nějaký prostě úplně vášní. Budeš toužit po Curtisovi. Jo, Curtis dobrý. Curtis, hele, to je. To je svůdník. Curtis je náš hlavní hrdina, je to takový hravý mládenec, který akorát laškuje a má ve svém telefonu, nevím, na 90 měl Včko telefon, takový ten sklapovací, už mě to jako překvapilo. No jedeme dál už evidentně. Jako fakt i na můj díl konečně vyzbyl jako budget, jo, že jsme měli i to jako si nechal někdo telefon. z hostů na oslavě, víš, tak to je pravda, je tvůj. Děkuju. Každopádně Curtis má ve svém krásném Včkovém telefonu stovky čísel dívek, slečen. Jo, tak on je to poutník. On je to poutník, On je to poutník. On tak jako byl asi duchovní otec z polyamorie, no. Tohle všechno se změnilo v jeden okamžik, jo. On teda první záběr je takový, aby jsme fakt pochopili, že ty holky má na salámu, tak volá nějaké slečně a splete si její jméno, což... Ježiši, zase. No, zase. Trápí ho to asi 2 vteřiny a pak už vytáčí nějakou jinou ženskou. Aha, no ale tohle všechno se jednou změnilo, protože mu na dveře zaklepala záhadná osoba. Otevřel dveře a tam se na něj usmála dívka s jménem Florence Wheelerová. Florence. A říkala mu, dobrý den, já jsem vás jenom tady chtěla uvítat v našem sousedství, Curtisy, a on, a odkud znáte moje jméno, slečno? A ona, no, jako z vašich stěhovacích krabic, měl jste je podepsaný Curtis. Tak toho jako dostalo, že konečně asi narazil na slečnu, která i přemýšlí. Tak se tak jako... Mám to pálí, madam. Mám to Curtis. Výzva přijata. No, přesně. A takže Curtis se tak na ní jako laškovně podívá a taky zve dovnitř, jestli by teda nechtěla očíhnout jeho novou obývákovou stěnu, že jí má fakt pěknou. Jasně, takový ty trapany, jako nechceš espresso, 11 večer u mě doma, viď? A Florence teda jako odmítá, ona mu to nedá zdarmo. Jo, takže ujde asi 12 metrů, ale Curtisovi to nedá, ona se mu fakt strašně líbí, jde po ní hodně. Tak říká, ale tak když ne dneska, tak co třeba na večeři? Já strašně dobře vařím. A to už teda Florence podlomily kolena a řekla si, a tak jo. No těm holkám fakt začí málo, tyjo. Oni nebydrží 8 řízek, tyjo. No. Už je. Přesně, hele, good high chleba a jedem. Takže to byl náš jako první záběr, nám vlastně končí a máme druhý záběr. Curtis tam sedí v jako hodně saténový košili, taková. Není to úplně sexy, no, vypadá to jak taková noční košile. Saténová košile, to je fakt něco, teda ti řeknu. No, musím říct, že jako to mě teda není nikdy to nějak sexy. Se jako nelíbilo. A jak vypadá celkově jako Curtis? Hele, Curtis jako vizuálně není špatný, jo, ale ta košile saténová, trošičku nám to, ne, je to taková 5. cenová najednou. On fakt sadil na takový to pitbulla, jo, prostě verzi, ale jo, nebo trošku, něco takovýho. Jo, on je plešatej? Je plešatej, Curtis, ano. Svádí a máme tam záběry jako na zapálené svíčky, samozřejmě hudba nám tam hraje teď Curtis. On se snaží hrát takovýho jako plachýho, skromného, záhadného hocha. Jo. Takže Florence, rozumíš, tak Florence si tam krají ten godhájek s cibulkou a je úplně z něho unešená. Ne, ona mu to fakt žere. Takže vlastně tím no, nám... tak nedělá to poprvé, že jo, Curtis? Tak v Curtis už ví, že jo. No a Florence dojí své jídlo, poděkuje mu za skvělý báječný večer a ještě mu teda řekne, že umí ale úplně skvěle skvostně vařit. A loučí se s ním a Curtis se tak jako nakloní k ní, že jí chce políbit a ona ho odstrčí, že promiň, až na druhém ronde. Asi jsem staromódní, ale ne. No a takže Curtise, ale Curtis to je dal pro si Curtise... slanečky, takže jako promiň, slanečky, cibulku a tlačenku, no, jak si tu pusinku nejindy. Ale to pro Curtise byla výzva samozřejmě, že jo, takže
o to vízo jako bavila ta holka. To odmítnutí přesně, je jasný, no, to tě hned jako navnadí. Trošku musí bojovat, že jo, ucházet se. No a tak vlastně potom se začnou scházet, rozumíš, a začne ta láska nám kvete. Prostě kvete nám. Aha, takže svůdník, jak on to prolomil, ty barikády. Ona sice jako na prvním randičku ho teda jako odmítla, že pusu ne, ale pak se nám to trošičku začíná rozjíždět a vidíme, jaký Curtis u sebe doma učí minigolfu, jo. Jo, takový ty romantický tulicí scény. Takový ten, ale kotě, musíš to vzít z tohohle úhlu, tu úhulku, víš, to musíš takhle a pak trefíš tu jamku a takhle tak jako postupně se zbližují, rozumíš, přes ty zásadní životní milníky. Knihovna mojí babičky, muž s rozhalenkou, učí dámu střílet z luku a prostě... Hele, saténová košile a je to jasný. Svatba, děti, ta saténová košile strom. byla jasná, že to bude opravdu velká akce. No ale občas má Curtis takový jako pocit, jako kdyby se mu Florence trošku vzdalovala. Jo? Někdy je taková odtažitá. A pak tam máme zase průstřih scény a Florence nám tam sedí na té krásné dřevěné houpačce na verandě a je taková zasněná trošku a Curtis si za ní sedne, něžně jí pohladí a říká jí, víš, až s tebou jsem teprve celý, až s tebou jsem poznal smysl svého života a ty jsi ta pravá. A ona mu říká, no, já jsem taková odtažitá, protože mám špatnou zkušenost. Můj bývalý manžel měl milenku. A na to jí Curtis říká, ale já takový vůbec nejsem. Ale já taky. Co si nic nedělej. Jasně, Curtisy, no. A co ty holky v tom telefonu, no? Takže Curtis jí přesvědčil o tom, že je to hodný, slušný hoch. A konečně se teda líbají, jo, konečně se cucnou. A vlastně tím končí naše scéna a pak máme další a Florence, jako je to zajímavý záběr, jo, protože ona sedí v ušáčku, prohlíží se tam nějaký časopis, nevím, asi o zahradnictví, nebo zahradnictví, a Curtis asi o 3 metry vedle v ložnici s otevřenýma dveřma si tam povídá se svou milenkou a plánuje tam s ní víkend. A je ale strašně... se nám stoly otočily. Ano, a je strašně překvapený, že teda Florence to slyšela a když se otočí, tak vlastně Florence stojí přímo za ním a říká mu, tohle je konec. Tak Curtis to teda položí a říká, sakra. Ale není to, jak to vypadá, jo? No a jak by to mělo být jako jinak? Jako, co by si měl... Já nevím, prostě bohužel scéna nám končí, protože Florence jako, rozumíš, odchází, utíká. Zlomené srdce, no ano. Zase se její předtucha potvrdila, že jo? Takže bohužel Florence utíká. No a Curtis je z toho špatnej. A neřekla bych, že to je zpytování svědomí. Spíš mu je jako líto. Že ho chytla. Že ho chytla, no. Ale tak zároveň jako cítil, že ta Florence znamenala pro něj trošku víc. A ona mu vždycky tvrdila, že vlastně bydlí naproti. Tak konečně se teda zmátořil, šel do domu naproti, co mu tvrdila a vždycky tam vydával chodit. A zvonil tam a nic. Na té zahradě u toho domu byl zahradník, klasika. Přezl na kolem, tak tam se střih. Zahradník, tak tam schrabával listí, tak se ho Curtis zeptal, jestli tam bydlí Florence a on, že určitě ne, že tady ten majitel toho domu, pastor, tady bydlí 25 let už sám. Aha. No, jenomže Curtis zvedne hlavu a najednou vidí Florence, jak běží směrem ke kostelu. Ty bláho, no. Jenomže Florence jakoby zmizí najednou, tak on běží do toho kostela, kde nikdy předtím nebyl a hnedka za bránou... Co by tam taky dělal, takovýhle proutník? Schořel. By schořel, ano. A hnedka za bránou vlastně toho pozemku tak vidí náhrobní kámen a tam bylo napsáno jméno Florence. Myslím 1924 až 1949. Tak tu matiku nebudu zkoušet. No, ale zemřela stářím tak mladá. Zemřela stářím tak mladá. Takže tím zároveň končí náš romantický příběh. Vlastně já jsem si jenom říkala, jak by to vlastně dopadlo, kdyby Curtis to nepropálil, no. Tak on by chodil smrtnou frérkou v podstatě. No já právě se snažím jakoby zjistit, co z toho plyne za ponaučení pro všechny. Víš, jako z tohohle příběhu, tak nad tím jako přemýšlím. Jako když je tvůj protějšek odtažitej, je reálná šance, že je mrtvej. Že je mrtvej. No, že jakoby není to tebou, jo. Je prostě jenom trošku už... Možná je trošku hnilobnej, no. Lehce. Jo, dobře, tak jo, OK. Dobře, beru asi, že tohle to bylo celá ta myšlenka. No, Zuzko, tak tohle je teda něco. Já jsem se nemohla vůbec přenést přes tu saténovou košili, já ji úplně si dokážu představit. Já ti úplně vidím, že ty dneska dojedeš domů a ještě si pustíš ten díl, aby se podívala na tu saténovku. Já se budu muset podívat na tu saténovku, to je jako, bez toho já dneska neusnu. To se podívej, to je hodně sexy, no. No čověče, musím říct, že tenhle ten příběh je taková kravina,
až to bude pravda. Ne? Ten se nestal. Nestalo se to, jo. Ten se nestal. No, protože to už bylo moc. Bylo to moc. Ale já jsem si říkala, odvedla, víš co, ta láska, prostě víš, jestli to nebylo takový jako inspirovaný nějakou událostí tajemnou. Není, no. Prostě. No, je to pro tebe devastující zpráva, viď? Velmi, já už si tady píšu bodík, ano, ale klidně pokračuju tady v nějaký... Ne, dobrý, já už se nechci tady nějak jako na tím pozastavovat. Jdeme dál, já musím teď skorovat, takže já ti jdu teď tady obelstít, aby se nevěděla vůbec, jestli peněženka se stala nebo nestala, takže jdeme na ní. Tak pojď. Zuzi, příběh peněženka, to bude nervák. Odpálí ti to cvičky i s ponožkama. Dobře, já bych jenom mám takový dotaz přímo vizuálně na tu peněženku. Je to třeba měšec, nebo je to taková ta peněženka na tom řetízku, jak se dřív nosila, nebo je to taková ta kabelko peněženka obyčejná? Na je sucháč? To taková, ne, není na sucháč, to ještě prostě v té době. No a je to taková ta kožená peněženka, taková rozevírací. Kapánská prostě. Děkuji. No. Takže tak, no a já se ještě chci zeptat, jestli jsi někdy peněženku ztratila. Ale ty, jako malé dítě nebo staré dítě. Ani jako staré dítě potom v pozdějším věku? Ne, nestratila. Ne? Nevybavuju si. No tak to vidíš, podívej se, jak seš. A teď doufám, že to neposlouchají rodiče a že třeba mi pak nezavolej zpětně, že daj ti nějakou zpětnou vazbu, že na tebe vytahu, dělá machry, ale a myslím si, že ne. Já jsem ztratila jednu peněženku, no. Tak to byl ale průser. Nebo takhle, jako oni mi možná trošku jako napůl ukradli. Já jsem jí ztratila, nebo takhle, že jsem jí nechala... důležitý, jak jsi to odprezentovala doma. No takhle, ona u toho byla máma, takže ona to prostě viděla přesně všechno, jak se to stalo. Tak takže to bylo blbý, nemohla jsem to zahrát do autu s nějakou jako báchorkou, že jsem ještě zachraňovala u toho babičku, co spadla, nevím, jako boholi se jí zlomila nebo něco takového. Ještě si rozdýchávala veverku. No, rozdýchala jsem veverku, toho přesně, co se zarusala ořechem. Ne. Bohužel jsem jí nechala v převlíkacích kabinkách. Já, vy jste byli v bazénu. Ne, spala jsem si zkoušet nějaký džíny hustý, DCčku. Aha, kapsáče. Dala jsem si zkoušet kapsáče, no a bohužel nechala jsem tam celou svoji treštičku a pak jsem se vlastně vrátila, uvědomila jsem se a peněženka tam nebyla. V té době to ještě nebyla taková velká ztráta, protože jsem tam měla, že jo, kartičku do knihovny a ani nevím, jestli už mi bylo 15, že jsem měla občanku, takže tak nebyla velká ztráta. Měla jsem asi 2 kila, jako jo, takže no to tak bylo, ale tehdy 2 kila, že jo, dnešní inflací půlka bitcoinu, nebo půlka másla. No počkej, jako zase takhle starý nejsme, jako jo. Dneska to byly 300, no, možná. No, takže jako jenom takhle to, no. Takže jsem se tě chtěla jako zeptat, jestli jsi někdy nějakou peněženku zatratila. Zatrhla ti třeba mamka potom na 2 týdny kapesný počítač, telefon a tak? Jako ne, mamka byla velmi hodná. Nedostala jsem člověče skoro žádný kartáč, bylo to jako taky. Já jsem byla hodně smutná a bylo to jako reálný smutek, musím říct. Jo? Mrzela mě ta 200, to mě mrzela fakt asi nejvíc, protože jsem věděla, že už ji neuvidím, že jo, jako to prostě nedá mi mamka novou 200, no, blbý. No, takže to je to se mnou dodnes, bohužel, no. A pak samozřejmě vysvětlovat paní v knihovně jsem ztratila legitku, to taky bylo jako... Tam to dostala větší tam jsem dostala pranýř normálně, jak oni ti vždycky vyškolej. Už nepůjčím československý panovníky. Přesně. Nikdy. Už nikdy v životě nebudeš moc číst babičku, frérko. Ani starý pověstí český, nedozvíš se, jak to bylo. Přesně. Už nikdy nevíš, že se byli starý, nebo pověstí, nebo to měl pivo s tím český, přesně. Jako, kde byla Libuše, no? Co viděla Libuše, no? Takže tak, no, zpátky k příběhu, Zuzko. Jsme si tady pokecali, jdeme si dát peněženku. Okay. No a hned takhle v prvním záběru se dostáváme k parku, kde si hraje Jason a hází si tam balónek amerického fotbalu, takovou tu myčudu. Myslíš rugbyový míč? Nebo rugbyový míč, já nevím, jestli to jako americký a rugbyový míč, jako ten fotbal, víš, je jako hodně rozdílný. No prostě takovej ten rugbyový míč, budeme tomu říkat, to asi lepší. To je šiška. Hází si šiškou. My se tam teda od vypravěče dozvídáme, že Jason je chudinka maličkej siroteček teda, vyrůstá v pěstounské péči a chodí na místní střední školu. Jelikož je to chudáček chudý, nemůže si dovolit potom jít na univerzitu jinak, než že by mohl dostat stipendium sportovního charakteru. Takže trošku stresík, trénuje, házejí si tam teda myčudou a ten kámoš tam prostě, jedou tam velký trénink, běží přes silnici. Dvakrát si to hodí. Dvakrát si to tam přehodí, jsou fakt hustý. Jason má na sobě taky ten bomber, víš, jak máš ten ty... takový pěkný americký slogan střední školy. Ano, přesně tak. No. Přesně tak. Teď to krásně popsala, ještě líp než já.
Jason mu tam říká, hele, nadhoď mi, já musím prostě trénovat. Kámoš, s tím se já docela dokážu soucítit. Říká, já mám hlad, já bych se potřebovala jít někam najíst. On ho vůbec nepodporuje. Ne. A prostě Jason mu říká, hele, frére, jíst budeš jindy, já prostě potřebuji trénovat stipendium, jako hele, nemám čas, ztrácet čas, takže dělej. No, takže kámoš mu to nadhodí. Jason běží, je takový jako hodně zpomalený záběríček zase. Jo, Mičuda padá a Jason dopadává asi 20 metrů od balónu. Takže já bych Jasona se úplně neupínala na to sportovní stipendium. Ať zkusí jinou kariéru, třeba sochař může být. Jo, sochař, nebo kuchař číšník, že jo, nebo já nevím, zahradník, hrobník. Myslím si, že jako je spousta možností. Variant je hodně. Jo, tu univerzitu nesmí to vzdát. Na to sportovní stipendium úplně nevidím. Takže teda nakonec teda kámoš zakámošuje, ptá se Jasona, jestli je jako v pohodě, se nic nestalo, Jasonovi nic, jenom samozřejmě trošku jeho ego utrpělo ránu, když to tam se sekal úplně. No a jakmile jdou teda k Mičudovi, zvednou ho a pod ním leží peněženka. To jsou mi náhody na tom světě, viď? Peněženka takhle na zemi. Tak Jason, protože je to chrabrý, udatný muž, tak se na to jde podívat, zvedne peněženku, otevře ji a prohledává. Je tam asi 1000 kreditek, on tak jakoby, nebo takhle, on hned, jako na poprvé hned se podívá, jestli tam nejsou nějaký prachy. Bude to stát za to? Že hele, budu mít nějaký penězky, ne. Tak prachy tam nejsou, je tam spoustu kreditek a na poslední přihrádce je teda řidičský průkaz. A najednou se teda zaměří na ten řidičák, podívá se na fotku, tam je takový starý muž, to klasický taký sexy stařík a je tam jeho jméno a jmenuje se Henry Niemand. Ne, Niemand, jenom Niemand. No, může to být Niemand, jakoby samozřejmě, Děkuju. může to být i Niemand. A potom Jason teda kouká na tu adresu na řidičáku a říká, hele, to je Hancock Park, to je kousíček, to je tady jako nedaleko, tak se rozhodne, že teda peněženku vrátí, ten jeho kámoš už na to prostě vůbec nemá energii. Tak to chlapu má hlad prostě. A že si říká, jdeš? A on, ne, nejdu prostě. Musím domů na večeři, mamka už mi volala. No takže Jason si to teda odšráduje někam pryč. Ten kámoš už se tam rozhlíží a říká, není to ještě nějaká peněženka? Kable si tady nezbyla. Nezbyla to nějaká kable. No, Jason jde ulicí, evidentně, to zase nějaká ulice boháčů, všude jsou obrovský vily, železný brány. Opravdu tam, Jason má trošku pocit, že tam nepatří, jo? Že je tam tak jako omylem. Kdyby si seděla v teplákovce v Národním divadle, zhruba je to takový. Tak, ano, přesně tak. Nebo jdeš do restaurace a je tam 12 000 příborů a ty klasicky nevíš, kterým začít. Prosím vás o lyžičku. Nemáte prosím vás jakoby dětský příbor, vidličku, bez hrotu? Já si vždycky píchnu do ruky. Ten, co mají mekáči? Jo, ano, nemáte papírová brčka a plastové talířky. Tím pádem on se teda dostává k tomu baráku, který je na adrese, je to ten největší v celé ulici. Jo. Tak se chviličku zarazí, váhá, jestli tam má vůbec jít, protože on mi ten kámoš říkal, hele, nelez tam, oni tě akorát obviní z toho, že si vyluftoval ty prachy tam a nic z toho mít nebudeš. No ale Jason prostě ne, je to dobrá. Šel i tak. Takže vchází dovnitř. Nevím, jak jsem dostal, brána byla evidentně otevřená, což jako standardně se stává u těch velkých vil. Dochází teda ke klepadlu, jo, zase víme, honosný barák musí mít své vlastní prostě chromové klepadlo, takže klepe a otevírá mu pán, který byl už asi tak 14 dní mrtvej. Jo, je to takovej záběr na toho. Vysušený, trošku bílej. Jo, a první, co vidíme, tak je nějaká vestička, pak nám jede kamera strašně dlouho nahoru a pán má asi 12 metrů v kohoutku. On je strašně vysoký. Vypadá teda, že zemřel již dávno a je to nějaký sluha. Jo, vidíš to hned z něj, jakože to prostě je takový nějaký pomocník, má bílé rukavičky. Ptá se teda, co tam pohledává Jason a Jason mu vysvětluje v krátkosti situaci, že teda našel peněženku, že by ji chtěl vrátit panu Niemanovi. Pan tady jako sluha říká, jo, dobrý, pojďte dál, není problém. A ještě to říká takovým zvláštním hlasem, že já už bych měla prostě takový pocit, že bych nechtěla jít dovnitř. Jo? Je to takový jakoby tajemný hodně, jo, zase tajemný smyčce, klasika, víme, že to je prostě něco se bude dít. Takže Jason přijde dovnitř, tam samozřejmě se mu otevírá obrovské foyer s 2 kroucenýma schodama, jo, směrem dolů, je tam spoustu haraburdí, sluha mu říká, vydržte vteřinku, já dojdu pro pana Arnolda. A Jason říká, pro pana Arnolda, ale já jdu za panem Henrym, já mu jdu vrátit tu peněženku. Sluha to odchází, jako evidentně, tak si Jason říká, no, jsem jeden, fajn, ok, no, tak mi přines hlavně někoho, můžu vrátit tu peněženku. Obchází to tam klasicky šťourá do takových těch věcí, kde nemá, jo, takový jako hodinky, to tam hrozně roztáčí. A následně přichází teda jo, takový záběr, že Jason tam do něčeho šťourá a najednou přistane ruka na zádech. Jason se samozřejmě strašlivě vyděsí. Je to nepříjemný. A stojí tam ještě vyšší pán.
To už nám ale nestačil obraz, ne? Nestačil obraz. Teď by byla dobrá širokouhlá televize. Bohužel já jsem se koukala na počítači, no, takže už by si viděla i celýho toho pána, jo. Já jsem si i rovnou říkala, Zuzko, nás by tam nevzali. Jo, kdyby jsme šli na pohovor, tak bychom si museli možná stát na zádech, aby nás tam vzali. Takhle, jsem to chtěla říct, i kdybych tě vzala na koně, tak furt jsme třeba jakoby v pase toho pána. Nedali bychom ho prostě, fakt jako ne. No, tak. No a pan Arnold se mu tam dopředstavuje a říká, no já jsem právník tady pana Henryho a tak Jason říká, mě to úplně jako jedno, kdo jste, jako upřímně, já jsem tady přinesl peněženku, našel jsem jí, on si od ní nevezme, pan Arnold, a zve ho dál, pojďte a to je zvláštní jako postup takhle, že chceš vrátit peněženku a rovnou na tebe už druhý člověk jako ti odmítnul vzít si tu peněženku do ruky. No a tak teda zve dál do takového toho celodřevěného obýváku, kde je zase dřevo klasicky na stropě. Už tam vidíme i toho zase sluhu vysokýho, jak tam stojí, jako on tam opravdu vypadá, že se tam zapíchnul do nějakého jako do nějaký nabíječky, že to je taková rumba, jako staromodní. No a začíná trošku takový drobný výslech. Pan Arnold potřebuje tomu jako celému přijít na kloup. Tak je to záhada, prostě najde peněženku, viď, po ulici. A on prostě, prošetřit. Tak co vás teda sem jako přivádí? A už po 150. Jason říká, já jsem vám přinesl prostě peněženku, je tam řidičák, tak jsem jí přines. No a na to Arnold, každý dobrý čin má být po zásluze potrestán. Ale to je velmi dramatické. A Jason na to, ty jako, co? A Arnold, no vtip, Já bych si trošku kákla z toho, zasměje. To je divné celé. Vtipné. No, takže Jason už by toho měl mít jako lehce pokrk, rád by už odešel, ale Arnold prostě ho stále vyslýchá. Kde jste našel tu peněženku? Jason, parku. Arnold, co jste tam dělal? Jason, hrál jsem si tam s Mičudou. Co je jako relevantního prostě? Kdo jsou rodiče? Se pak najednou zeptá právník. A on, jako moje rodiče? A co to má co společného? Já jako rodiče nemám, nebo prostě jako... No a v tomhletou chvíli už Jason říká, hele a dost, jako já jsem přišel vrátit peněženku, odcházím, to je všechno, to se přece má, vracet věci a couvá takhle dozadu, když tu vráží do takový komodičky. Podívá se teda přes rameno a vidí tam fotky. No a pak máme blíž jakoby přiblížený všechny ty fotky a na těch fotkách je černobílý pán, nebo takový mladík, který vypadá úplně stejně jako Jason. Ale Jason by to neměl jako mít šanci bejt, protože to jsou staré fotky, Jasně. to jsou opravdu jako historické fotky. No Jason si říká, ježiši, co to je za vtip trapnej, nebo tohleto, tak to ne. Tak dost, jako tohle je nějaká habaďura a utíká pryč. Volá za ním právník, počkejte, já bych taky nečekala, jo, v tomhletom případě. No a pak má teda ten právník s tím sluhou takový maličký rozhovor a oni to se táhne, tyjo, jak prd v kanceláři, ten rozhovor, to je strašný. Nakonec teda z nich vypadne, že teda Arnold mu tam říká, no, to jsou prostě zvláštní náhody. Po 2 letech hledání dědice se tady najednou objeví kluk, který vypadá úplně stejně jako pan Henry za mlada. Takže levoboček. No, nevíme. Takže vlastně tohleto se tam takhle dohadujou. Ten sluha ještě na to, mně se docela líbil. Vypadal solidně. Ten biznis, ale převezmě, to bude pohodě. No. A právě i ten právník říká, no povahu má po Henrym. Já vůbec nevím, jakou povahu zvládne identifikovat z toho, jako, že za ty 2 vteřiny, dobře, OK. No a pak teda ještě právník dodává, že pan Neiman nebyl opravdu chudáček a Jason by tak mohl zdědit $40 milionů. Tak my jdem hledat peněženky. No a vlastně oni potom Jasona najdou podle té bundy, kde měl to nějaký ten emblém té střední školy, takže ho najdou, identifikujou ho a opravdu byl to ztracený syn, nebo víceméně asi ho pan Neiman dal k adopci, nebo těžko říct, nevíme úplně, jestli to byl dědeček, anebo... To už máme trošku VK. Jo, to už prostě, to už je jakoby i na domyšlení, jak chcete moc jako jít do podrobna. A teda Jason tím pádem zdědil 40 milí, no. Jo, to je hezký příběh. Mně se to hrozně líbí. Jako... No, tak to je takový akorát příběh, to je jemnej. Je to prostě, je to jakoby děsivý a zároveň za to máme odměnu, že Jason to takhle jako vychytal slušně. Byl poctivej, odměnili ho. Jo. Mít dobré srdce. Já si myslím, že teď půjdeme domů a budeme mít nos přilepený k zemi a budeme čuchat peněženky. Jako já bych taky chtěla. Jak ty podsvinčata, víš, jak hledají laníže, ano, přesně tak. Tak já ti dám na vodítko a budeš mi čuchat po peněženkách, jo, hele, a já chci taky minimálně $40 milionů, jo, jako já nechci žádnou 20 někde na zemi, jo, budeš muset trénovat svůj rypáček. Tak no, pojďme. Jo, já ti dám čuchnout 5 000, nevím, kde ji najdu, jako jo, tak na účtě ji nemám, tak ale půjdem do banky na exkurzi. Do banky na exkurzi, já ti do Národní banky, očucháš si tam zlatý cihly, jo, a pak... Přesně, bábu, hele, ale to je biznis. No, ale jsme vymysleli ty další podcast, lovci pokladu.
No, tak co si myslíš, Zuzko? Mohla samohra náhod přivést Jasona do domu, kde pracují jen vysocí lidé? nebo je tenhle příběh jen totální fabrikace? Hele, já si myslím, že se to mohlo stát. No, Zuzi, je to tak. Mohlo se to stát, byla to pravda. Aha, all eyes on me. Velmi ti gratuluju. Yes. Jsem ráda na jednu stranu, že to je pravda, protože máme naději tím pádem. Na ten náš biznis? Na ten náš biznis. A ještě jsem ti chtěla říct, protože já jsem si říkala, hele, tak co je na tom pravdy? Tak jsem trošku hledala jsem, co je zatím, nebo jako co to bylo za událost. No a scénáristé se inspirovali další knihou o mysteriózních případech, takže to je kámošek kámošovi, takže kámošovi. Z 5. kolene. No a bylo to nějaká knížka z roku 1966, to byl takový soubor mysteriózních jako a tak to je důvěryhodný zdroj, to bych jako zase jako... Důvěryhodný zdroj, to už muselo být prostě otestovaný několika generacema, no a napsal to pan Robert Trallins. Si můžeme pak někdy přečíst, se můžeme podívat, co tam taky vůbec píšou. Tak jo, tak děkuji. Tak? No tak a já ti gratuluju, tak dobrý, Zuzi, tak se těším na další příběh. Míšo, já tady mám pro tebe závěrečný příběh, který se jmenuje V lese. Budeme hledat houby? Nebudeme hledat houby, podborováky, kozáky vůbec. Ne, my prostě, je to takový zase opět duchařský příběh. Duchové, no tak to by dneska jdou ty duchové. Já nemám dost prostě, no, nemohla jsem se nabažit. Ale to máš z toho, že jsi říkala nám něco o jajabordu, nebo ano, desce. A od té doby se mě to drží, jak hovno košile. Takže duchové jsou okolo tebe. Já už je taky trošku vidím, víš, jak tady. No, vidíš kolem mě, Kespra a... Budeme se vymítat, hele tě v obsypu solích, frérko. Česnek, ne, ten je na upíry. To na upíry, ale tak jestli chceš, já ti dám topinku s česnekem, aby ses nenudila v tom kruhu soli. Když ji osmažeš v sádliku, jinak tě to nebere. To stopinkovač, to není vončo. No to není ono, to je jako dietní, ale je toho prdu. Takže Míšo, máme tu úžasnou, krásnou rodinku, která se rozhodla strávit pár poklidných dní v lese. Jen tak. No tak na dovolenou, o co ti, co, jako prostě tak no se ne, rozhodli. Všichni mají budget na velký dovolený, viď u moře, chápu. No tak jistě, že jo, ty tady máš pompézní baráky, vily, $40 milionů, tak nám už bylo prostě jenom na stan, že jo? No, jenom stan, dobře, takže dostanu do lesa, okej. Takže prostě. A je to hezký, no. Jo? Mám ráda tyhle ty kempingový zážitky. Rodinka, my tam zase nemáme skoro vůbec žádný jména, jo? Až na klučinu hlavního hrdinu našeho, který se jmenuje Randy, ale takže máme první záběr a tam vlastně vidíme otce, hlavu rodiny, jak se snaží dát dohromady stan, do toho manželka, za ním se mu trošku směje. Ona jako, víš, to je jako výlet v lese, oni jdou kempovat a ona má úplně krásně vyfoukaný vlasy, jo? Jak kdyby přišla teďka vodka dežníka, tak 5 minut zpátky. Ale... Co kdyby tam byla lesní modní policie? Nikdy nevíš, jestli nějaký skřet vůbec tam nefouká vítr, nic, prostě pohoda, paní má krásnou foukanou, do toho má takový baloňák docela, nepřijde mi to úplně jako takový soft chill ideální do lesíčka. Jo, má to spíš jako na módu. Trošku na kolomba to má ten baloňáček. Jo, na kolomba. Nevadí. Každopádně hlava rodiny se tam snaží složit ten stan, vůbec mu to nejde, tak ona mu teda... Já to tak chápu, já nenávidím stavění stanů, tím by mě mohli mučit. Jestli to není ten rozhazovací, víš, ne, jako ten jak ještě hodíš. tehdy nebyl. Tak to bychom jako kempovali pod plachtou jenom. Musíš to dokončit. A ona mu teda jakoby poradila, zkus použít návod. Zkus použít hlavu. Tak to začal zatloukat hlavou ty kolíky, viď, a bylo to. Takže zkusil použít návod, myslíš, pán? Ale ne, on jí jakoby odbyl, že ne, že on to dá přece dohromady, že jo. Jistě mužská ješitnost, chápu. No nic, takže paní Svoukanou řekla svýmu synovi Randymu, jestli by mu teda byl tak hodný a podal svému otci návod, tak mu ho teda podal a tak nějak ten teda stan postavil potom a Randyho to jako asi nebavilo tam úplně moc koukat na tátu, jak se tam snaží dávat dokupy ten stan, tak říkal, že jde na červy na ryby. Jo, na červy na ryby. Pardon, že jde nazbírat červy jako nám danou na ryby. Ne, mně se líbí, já jdu na červy, čau. Si tady co sbírá ty červy úplně jak houby, úplně to vidím. Takže se bere takovou skleněnou pixu, hele, a ten se vydává lučním kvítím, lesejčkem, všemožným. Já mám pocit, že už šel třeba 100 kilometrů, ale... Cesta tam a zase zpátky, Randy jako si tak jako hopská, cape si to kolem jako lesa a mezi tím záběrného rodiče, jak si vzájemně říkají, že mají teda hladík, tak paní s Foukanou vytahuje sáček s toustama, začnou tam jako jíst a mezi tím se skoro až
jako setmý. Jo, ta scéna trvá třeba 2 minuty, ale vlastně nám to říká, že to trvá věky, protože paní s foukanou říká, že už se začíná trošku strachovat o Randyho, že už je dlouho pryč. Randy, ten už je 200 kilometrů daleko, ten už se svez taxíkem, prostě přijel řeku vorem. Tam prostě podle mě ho to moc nebavilo, jako no. Nicméně máme záběr na Randyho, objevuje obrovský poklad, krásný, velký, tlustý, macatý rousnice, taky tam, jo, ten bude, hele, červy, ty budou skvělý na návnadu, bombastik. Já si myslím, že on ani nehledá návnadu, on chce jenom snack ve formě červíčka. Tak je tam, hele, láduje do té pixely a pak zase záběr, jak si to cape tím lesem veselej, no ale najednou slyšíme takový jako zvuk hada, víš, ten ocásek, jak se mu třepe, tak Randy je zvídavý hoch. Asi chřestýšek. A jak je Randy zvídavý, tak se jde teda podívat, odkud ty zvuky jdou a opravdu zjišťuje, že je to teda had. Ale jeho nenapadlo nic lepšího, než si prostě klacek a trošku pošimrat na hřbetu toho hada. Tak ono chce ho vždycky pohladit klackem. Oni to mají hodně rádi. Jo, oni nejradši prostě. Nezaky milí. No tak ho tam šimrá a tomu hadovi se to nelíbí úplně, takže po něm vystartuje a uštkne ho. No a ho kousne. Hele, do ruky. Tak jako mezi palcem a ukazováčkem. No, tam šťoural. Hajzlik. No nic, tak Randy upouští tu pixlu, tam ta se rozdrtí, hele, návnada v čoudu prostě, blbý. Že jo, ty se zase vrátili do hlín. Tak oni to jako rozchodili, ale Randy vypadal, že jako to úplně rozdejchá. A to je mi jedno, jak ten štípal do hada. Tak... No to je pravda, byl to zloduch. Mačkal hada, jo, klasicky zase. Ale tak Randy se svalí na zem a teď jako motá se mu hlava a pořád jako rozplocený z té situace, co se teda jako stalo, ale najednou máme druhý, jakoby z dalšího úhlu záběr na Randyho a za ním vidíme takový hezký vyleštěný lakírky, jak jsou opřený o invalidní vozík, jo, o ty klapky dole. Kamera nám jede nahoru a tam pán. Na vozíku? Na vozíku v lese. Aha. Bezbariérový les, vidím. Ano. Jo, oni jsou hodně pokrokoví v Americe prostě. OK, no. Že bych byla Randym, úplně nevím, čeho bych se bála víc, jestli toho, že pravděpodobně umřu do pár minut od toho jedu, anebo jakože je tam prostě divnej pán na vozíku a objeví tam něčeho. S lakírkama v lese, no. Ještě s lakírkama, jo. Nebyl to úplně standardní houbař. No, já bych si vsadila na vozíčkáře, ten by mě asi děsil možná trošku víc. Takže Randy tam jako schoulenej, a ten pán ho uklidňuje, že to bude všechno v pořádku a říká mu, vezmi si šátek a upevni si tu ránu. A on, no ale tak mi pomožte, já nemůžu, nemám sílu. A ten pán mu říká, jsem na vozíku, Ježíši Kriste, jak ti mám pomoct? A ten pán mu říká, no ale já jsem od krku dolů ochrnutý, musíš si pomoct sám. No tak Randy bere jeden konec toho šátku do zubu, tak to tam nějak utahuje cajk a pak mu ten pán říká, no podívej se do batohu, mám tam odsávačku. Odsávačku jedu? No. Aha. A ty nemáš jako odsávačku jedu, prostě když na do lesa jsem si nikdy v životě nevzala odsávačku na nic. Teď už víš, že máš. Teď už vím, jo? Tak koupím odsávačku na Alze na jed, to snad budou mít. No, když tam bude zmije, že jo? No. Nebo slepíš prostě. Chápu, no tak slepíš, ježišmarja, to konec. Slepíš je. Přestěnu odsát. Ten neexistující jed. Právě to se šťoudu. Mě oblízne slepíš. Takže ano, Míšo, oblízne tě slepíš a budeš v čoudu. Ano. Jo, prostě. Ne, jako nedělej si z toho srandu, nezlehčuj tu situaci. Ne. Nezlehčuju a teda jsem zvědavá, jak to teda odsávačkou zvládne. No, on ho pán nanaviguje, co s tím má dělat, tak je to teda vysaje. Jo, všechno vypadá to, že to je dobrý. Randy si oddychne, dá tu odsávačku vedle sebe a podívá se a ten pán už tam není. Kouzelný děda zmizel. No a v průstřihu tady toho drama, co se dělo Randymu, jak ho ušnul ten chřestýš, tak rodiče už... odsávačkou jet. Přesně, ano. A jeho mamka s foukanou už o něj opravdu má velký strach, tak řekne teda manželovi, že by ho měli začít hledat. Tak on se teda jako statně postaví ruce v bok a zavolá Randy! Zdeno! Randy! Jo, a je to divný, ale z té velké džungle se vůbec nikdo neozve. Jo? No. Takže oni teda začnou... překvapivý, když ušel 20 cm od stanu a není tam... No, je mrtvej Randy, už nemá cenu hledat. Dojíme jako. Ten toast, zabalíme stán a jdem. No, stejně tak jako jedno dítě, no, tak to děláme. Takže další. Oni tam, hele, utíkají lučním kvítím, paloučkem, lesejčkem, břízovým hájíčkem. Mezitím teda Randy, že jo, si tam řeší to odsávání. Pořád volají Randy, Randy.
Co neozývá, viď? Se nikdo se neozývá. Hluchej, to je zvláštní, on je totiž hluchoněmej, Randy se pak dozvídáme. Ale pak teda konečně zavolají to poslední Randy. Randy se ozve, mami. Jo, a tak, oni jsou asi nějaká hudební rodina, viď? Jako oni tam prostě Randy. No a Randy teda potom už co si odsál ten je, tak teda zavolá mami. Tak ho konečně rodiče slyší, doběhnou k němu, je to taková klasická objímačka. Jo, máme tam ty rodiče, jak objímají Randyho, pak už teda i zdravotníka, který mu pro jistotu podává sérum. Chválí tam oční sérum, jo, aby neměl pod očima. Přesně tak, skincare jak blázen. A chválí tam Randyho, jak se krásně dokázal o sebe postarat, jak se ošetřil, ale na to Randy, že to ale nebyl on, ale byl to nějaký pán, co měl odsávačku a byl na invalidním vozíku a zdravotník tam málem šokem hodí záda. A... To je taková báchorka. Já bych zdravotníkem řekl, jo, chlapečku, dáme vestičku, která se zapíná dozadu. Dáme ještě jedno pigárko. Dáme pigárko. Tě trošku uklínkat. No a zdravotník jako v šoku a zeptá se, byl to takový pán na invalidním vozíku a Randy, že jo. A on říkal, no kdysi dávno tu žil John Byrne, který vystudoval lékařskou fakultu a snil o tom, že bude vykonávat lékařskou praxi, ale bohužel jednou, když se vracel ze školy, tak se mu stala těžká autohavárie a byl od krku dolů ochrnutý. Tím pádem nemohl vykonávat lékařskou praxi a byl do smrti odkázán na vozík. Doktor Byrne zemřel už dávno, říká zdravotník. A tím vlastně končí náš příběh. Takže duch ochrnutého lékaře, kvadriplegika, ano. zachránil odsávačkou. Ty jsi hodně fixovaná na tu odsávačku. Já si koupím k narozeninám a vidím, já že se to musím i na tento příběh asi podívat, protože já jsem nikdy odsávačku na hady neviděla. Ty jo? Nebo na hadí jed. To vysavač. Vysaješ a slepíš jed. Také ne, no. Takže to se ještě musím právě podívat, jak vypadá odsávačka na hadí jed. No, takže tohle je opravdu něco, Zuzko, musím říct. A co si o tom myslíš? Tohle prostě nemůže být pravda, to je lež. Myslíš si, že neexistuje jako jezdící duch s odsávačkou? Přijde mi to hodně nereálné. No, přijde mi to opravdu nereálné. Řekla bych, že to není pravda. Tak ale opravdu pravda to je? No tak to není možný. Podle jako... Věřte, nevěřte pořadu, pravda to je, stalo se to. Tak Jonathan to řekl, tak to musí být pravda, OK, ale ty bláho. No já jsem úplně konsternovaná. Já nikdy neodpářu teda myšlenku, až budu někde na houbách. Já si budu všude představovat, že tam je někde na mě číhá nějaký doktor na vozíčku a prostě vždycky mě zachrání před zmijema. Ale jako vidíš chlápka s lakýrkama v lese, je to podezřelý. No to je, no teda jako. Dobrý, OK, děkuju ti, Zuzko, to teda opravdu bylo něco. Bylo to výživné, ano. No ale mám i pro tebe, nebo takhle, pro tebe mám dobrou zprávu, pro sebe smutnou. Ty jsi mě rozstřílila úplně na cucky tohle. Zasloužila jsi to, protože jsme poslední díly dávala slušně na prdel. Jsem tě. No. Takže konečně aspoň malinká satisfakce pro mě. Takže já ti velmi gratuluju. No, to už se ty fidorky nebudou vejít do šuplíku, ještě tady budu ještě jednu teda koupím konečně. No, to je v pohodě, já si klidně pronajmu další sklepní koj, hlavně jo, když jako to fidorkový budu království, veď to by se ti líbilo. No, to je mi jasný. No tak přátelé, jestli jste doposlouchali až sem, tak já vám za to moc děkujem. My vám za to moc děkujem. Já jsem stále konsternovaná z příběhu v lese, musím říct, že to bude ve mně ještě dlouho, ale OK. Zuzi, ještě jednou ti gratuluju k vítězství. Děkuji. No a my vám moc děkujeme za poslech, budeme moc rádi, když nás podpoříte tím, že nás budete sledovat, dáte nám nějaký komentář, protože to nám taky moc pomáhá, aby jsme byli vidět a třeba si tam i zapnete na Spotify takový zvoneček, když na něj kliknete, tak vždycky, když vydáme další epizodu, vydáme ji každý úterý, tak vám nic neunikne, budete mít jedni z prvních. Takže nás sledujte jak na Spotify, tak na Apple Music. No a my vám moc děkujeme a těšíme se na vás příště. Tak jo, moc krát děkujem. Čau. Čau.